Přátelé, občas mám takové nutkání a z ničeho nic chci dát nějakou zprávu o radosti života, o tom, že jsem si zase něco uvědomil. A tak třeba využiju takového podkladu na Facebooku. Ono to nutí ke stručnosti a k vycizelování myšlenky. A protože někteří nejste na Facebooku, tak najednou mě napadlo, že se s váma podělím. Dneska ve 12 hodin, ve čtvrtek 9. prosince 2021, jsem z ničeho nic napsal. Pane Bože, děkuji ti za dar života. Stále se ještě rozkoukávám, kam si mě to poslal, tady, na matku zemi. Ale dochází mi, že je to naprosto fantastické místo. K radosti, k lásce i učení. Děkuju, tvůj lidský syn, tvá dcera. Wow! A připojil jsem tam srdce a zeměkouly a sepjaté ruce a lidi reagujou, mě to dělá radost. Dělá mi to radost. Eva píše, stále se ještě rozkoukávám a smějící se smajlík. To se mi hodně líbí. No. A pak jsem ještě cítil, že vlastně, kdybych nebyl limitován počtem znaků, že bych to vyjádřil hlouběji, složitěji. A tak jsem našel krásnou fotografii harmonické přírody a napsal jsem ještě do komentáře. Alternativní poděkování. Dobrotivý Bože ve mně, děkuju ti, že jsi sám sebe vyslal v mé podobě a s dílem našeho společného vědomí na Matku Zemi, aby se zažil sám sebe přes mou lásku, bolest i poznání. Srdíčko, dochází mi stále silněji zázrak tvého daru života, který přesahuje vše, co chápu, a jen cítím jeho růst, puls a tok ve všech tvých světech, ve všem tebou stvořeném. Pane Bože, děkuji ti za dar života. Stále mi teprve dochází, kam jsi mě to poslal sem na Matku Zemi. A dochází mi, že přes všechnu bolest je to naprosto fantastické místo k radosti, k lásce i k učení. A tak ti děkuji, tvůj lidský syn, tvá lidská dcera, tvůj lidský rod milovaných pozemských dětí, učedníků ve smíru. Ach jo. A Marie Mádrová připsala svou verzi. Maruška jezdila na gošárny a teď píše. Vesmíre, ukaž mi, jak jsem požehnaná. Přinášej mi během dne jeden úsměv za druhým. Nauč mě, jak být v souladu s nejvyšším dobrem, s mojí mocnou já jsem přítomností. Přinášej mi během dne jen samé krásné věci, které mě potěší a udělají mi radost. To je má ranní modlitba každý den ráno a život je u mě jeden zázrak za druhým. Přátelé, není to fajn takhle sdílet? Tak děkuju a přeju dobrý čas.
A jsem hluboce přesvědčený, že myšlenky tohoto typu nás povzrášejí, nás léčí a že to oslovení Stvořitele, to není směřováno do nějakého abstraktního prostoru, k neexistující síle, ale naopak do míst pevnějších, skutečnějších a reálnějších, než je vše, co pozemsky zažíváme. A navíc do prostoru zaplněného věčnou a skutečnou láskou. Dospěl jsem k názoru, že upínat se ke Stvořiteli a vědomě se napojovat na vyšší světy lásky, harmonie a světla a pokročilých bytostí je to nejlepší a nejkrásnější, co jako členové lidského rodu můžeme udělat. A dokonce měl jsem jednou takovou vizi, že pokaždé, když pomyslíme na Boha, tak jakoby v místě, kde se na zemi nalézáme, prosvítí se sloup světla, který z hůry vede sem na zemi, do zemské matérie. A dokonce jsem uviděl, že když jako člověk po vodě jdu, tak určitou setrvačností ten sloup světla stále ještě funguje a působí a přivádí sem do zemské matérie Boží lásku. Lze to říci také tak, že každá naše myšlenka na Boha a na vyšší světy léčí nejen nás, ale léčí základ. Lidi v jednotě. Lidský rod v propojenosti. Každou jednu bolavou duši a samozřejmě i přírodu Matky Země. Když je v létě sucho, vemu konev a jdu zalít květiny, ty ohroženější, rostliny, které rychleji odpařují, které méně naučily se zadržovat vodu, anebo které obětovaly odpar ve jménu krásy, květů, pestrosti, kterými stejně těší vše živé. Nejen oko člověka, ale i motýly, čmeláky, včely. Přátelé, a takhle je to s myšlenkou na Boha a na světlo úplně stejné, jako s tou konví. Já ji mám zelenou, tak si ji teď představuju fyzicky. Tu zelenou konev, plnou vody. A takhle je to, přátelé, když já, vy, kdokoliv, vypustíte myšlenku dobra, připomínku světla, tak ti bolavější kolem nás to zachytí a můžou se napojit jako ta květina v létě, jako ta rostlina. Protože ono je to všechno utkáno podle několika jednoduchých základních vzorců Boží lásky. Genialita spočívá v kombinatorice těch vzorců. Jednou to vypadá jako člověk, jednou jako matematika, jednou jako galaxie, jednou jako neuronová síť lidského mozku, jednou jako rozsypaný čaj na desce kuchyňského stolu, někdy jako planety sluneční soustavy, někdy jako orgány v lidském těle. Jistě se dovtipujete, že srdce je sluncem a slunce srdcem. A tohle všechno je nejúžasnější tím, že to nejsou pohádky. Přátelé, já si teď nevymýšlím. Možná cítíte určitou pevnost, když to hovořím. Já jsem to, přátelé, prožil. Já to viděl, spatřil. A věřte mi, že jsem mrkal, jak se říká, mrkal na drát. Údivem, úžasem. A jak postupovalo to mé poznání, tak já jsem pokaždé víc viděl logiku, provázanost,
pevnost toho řádu božské tvorby a dokonce jsem si řekl, že to pro ateistu a takzvaného ateistu, což je pouze stav mysli, nikoli nepřítomnost Boha v sobě, že pro takzvaného ateistu budu používat termín vyšší přírodní zákony. Tady se shodneme, že gravitace je G se rovná 9,81. Shodneme se, že voda může mít znak H2O. A teď si, přátelé, vlastně představte, že když se povýšíme nad matku Zemi, nad známé fyzikální zákony, tak v prostoru, který se nám jeví jako temný, mrtvý, neobydlený a ve skutečnosti kypí životem, panují další, podobně pevné, chtělo by se až říci, přírodní fyzikální zákony. Ale už jsou to zákony vážící se na věčnost, na původ stvoření. A aby celý ten obrovský systém a celek fungoval, tak je v něm harmonie. A ta harmonie se projevuje ku příkladu zákonem karmy. Ta karma je jako tětiva nebo natažená letecká guma. Je-li vychýlena jedním směrem, naším činem, myšlenkou, selháním, přirozeně se vychýlí, roztetelí a setrvačností v rámci pozemské fyziky, však to vidíte, teď představujete si to, vibruje na druhou stranu. Vibrace trvá, dokud se stav neustálí. Tetelí se. A stejně tak, přátelé, když pozemská bytost se dopustí provinění vůči kosmickému řádu lásky, jednoty, provázanosti s ostatními bytostmi, lidmi, ale i zvířaty, matkou přírodou a dokonce i v pouhé myšlenkové úrovni. To slovo pouhé tam vlastně nepatří, protože to je ta největší síla. Čin je teprve následek myšlenky nebo bezudnosti, vzteku, impulzu, agrese. Teprve v tu chvíli se i v tom lidském životě, buď v tomto nebo příštím, projeví setrvačnost toho pohybu. A co si, bratře, učinil zlého, co si, sestro, nepochopila a ublížila, musíš zažít si leteckou gumou ve škále vesmíru a života. Tetelíš se. A účelem je ustálit ten stav, sklidnit vědomí, mysl a znovu objevit schopnost přímého vnímání božského. Tam pak, bratře, sestro, uvidíš a ucítíš zcela přirozeným způsobem i ty vyšší přírodní zákony. Zákon karmy, zákon reinkarnace, převtělování, zákon příčiny a následku. Spatříš předřazenost duchovních světů takzvanému světu fyzickému, ve kterém se teď nalézáme. Spatříš, proč lidská tvář vypadá, jak vypadá. Proč muž je mužem, žena ženou. Proč někdo je velký a krásný, někdo kulatý a někdo dokonce pokřivený i fyzicky. Uvidíš, že jsou to důsledky průměty duchovních příčin, že jsou to následky předchozích činů a myšlení, protože duch tvaruje hmotu. Představ si, milí posluchači a diváku, bratře, sestro, představ si, že karma je štětec malíře. A jsi to ty, kdo svým současným konáním maluješ na plátno obraz svého příštího bytí. Vidíš to? Ty pohyby štětce, bratře, sestro, každá tvá současná myšlenka formuje tvé příští bytí
a všechno kolem tebe. Ten vesmírný orloj chystá i bytosti kolem tebe. Tak jako Shakespeare věděl, jak obsadit svou tragédii nebo komedii, kterých postav je zapotřebí, aby děj geniálně fungoval, stejně tak kosmický orloj osazuje tvůj příběh každého jednoho života tvými blízkými. V dobrém i v méně dobrém. Za účelem toho prožitku, toho pochopení a toho učení, které tě čekají. Čím více, přátelé, budeme poznávat vyšší boží zákony, tím větší fascinace, respekt a pokora se dostavují. Jednou mi došlo, že to nevidíme, je svého druhu ochrana. Ochrana. Jsou to ty svářičské brýle, aby si svářeč nevypálil zrak, když tím elektrickým obloukem sváří železo. Tak i my lidé v běžném výkonu života nemáme vidět božské. Nemáme vidět vyšší přírodní zákony. Nemáme znát svůj osud. Je to obrovské tajemství, toto polozakrytí, které bylo dáno z principu lidskému rodu do vínku. Smyslem člověka je rozpomínat se, kultivovat se v polozapomnění. A ten díl nevědomosti v sobě proměňovat v díl poznání. Přátelé, dary, které jsou na té duchovní cestě, jsou nezměrné, jsou nevyvažitelné čímkoliv pozemským. Snad akorát napadá mě záchvěv fyzického orgazmu těch několik vteřin, kdy ztrácíme sami sebe a propojujeme se v rozkoši s partnerkou, s partnerem, s Bohem, s veškeranstvem. V amazonském pralese při rituálech Santo Daimí, když se mi to otevíralo, říkal jsem, Bože, kde je hranice mého poznání? Protože kamkoliv jsem se podíval, na cokoliv jsem se zeptal, viděl jsem odpovědi, viděl jsem genialitu, provázanost toho božího světa, multisvětů, paralelních světů, mimozemských civilizací, andělských bytostí a naopak i malých bytůstek přírody, oživujících ji, animujících ji, víl, skřítků, bohů, bůžků, bohů zvířecích rodů, se kterými lze komunikovat. Přátelé, to bylo tak fantastické učení, že z něho čerpám dnes sílu a jistotu takhle hovořit. Pokora mi velí okamžitě dodat, že ve svém osobním životě, ve svém prožitku a konání samozřejmě nedokážu být pevný kdykoliv. A klopítám. Ale duchovně mi hoří světlo poznání na horizontu. A přátelé, já bych vám to chtěl předat. Kdykoliv, bratře, sestro, pláčeš, kdykoliv máš chuť to poslat do... Když už kolena máš otřený, jak se plazíš štěrkem, vynutou bolavou cestou lidskou, nezapomeň, že vždy znovu můžeš, máš a musíš pozvednout zrak na horizont, kde září věčné božské světlo. Je to ta boží láska,
která je neustále vysílána k nám do našich srdcí. Ona září stále. Ten vysílač je všeživý. Ale my jako přijímač se musíme zapnout. Uvědomit si to uvědoměním si toho. A v tu chvíli už to funguje. Ale přátelé, abych nezapomněl, byl jsem v tom pralese, v tom krásném dřevěném šesticípém průvětrném kostele v rituálu Santo Daimi s požehnaným svatým nápojem ayahuaskou, s ochranou andělských bytostí, opakovanou modlitbou k Janu Křtiteli, Ježíši Kristu, Paně Marii, nebeskému Otci, k andělům a archandělům a v hlubokém stavu vidění a propojení. Kladl jsem jako lidský žák, jako dítě, jako Harry Potter ve škole kouzel zázraků. Ptal jsem se, Bože, milosrdný Bože, kde je hranice poznání? Kam všude se můžu podívat? Vždyť co vidím, na co dostávám odpovědi, je tak fantastické, nebetyčné a bezhraničné. A přišla mi, přátelé, odpověď. Igore, synu, o hranice poznání se vůbec nestarej. Opravdu se nestrachuj, že by si došel meze nebo hranice, kterou jako lidská bytost můžeš poznat. Čerpej, uč se, léč, neboli poléčuj se svá zranění, bolest člověka, bolest z matky, z otce, z rodiny, ze školy, z přátel, bolest z minulých životů, které se mi tam objevovaly v někdy krásných a někdy naturalistických obrazech. Bolest, léč, synu Igore, léč se láskou. Přátelé, hranice poznání z perspektivy lidského ducha neexistuje. Nadechněte se, oklepejte se, vyserte se na ty všechny posradosti, které nám škrtějí dech, tlukot srdce, na ten strach. Já bych měl chuť to říct ještě hůř. Prostě se na to vybrdejte. Protože jediný, co tím děláme, je, že škrtíme Boha v sobě. Že škrtíme ten neuvěřitelný tok, puls života, jak jsem to napsal, ten status dneska na sociální síti. Na mě to prostě přišlo, já vám to musel říct, ale já to vůbec neříkám jenom vám. Já to říkám sobě, Igorovi, protože je to třeba neustále si navzájem připomínat. V té materii země. A proto, přátelé, na závěr vám to znovu přečtu. Ten krátký původní text na sociální síti. Pane Bože, děkuju ti za dar života. Stále se ještě rozkoukávám, kam si mě to poslal, tady na matku zemi. Ale dochází mi, že je to naprosto fantastické místo k radosti, k lásce i k učení. Děkuju. Tvůj lidský syn, tvá lidská dcera. Děkuju, přátelé.